Jako já teď. Ne, nebojte, ono to bude lepší, až tomu bude hrát hudba. Takže chlapci, hudba prosím. Ne, tak to není lepší. Pořád se cítím jako debil. Ale když se ke mně takhle hezky připojíte, tak bychom mohli vytvořit takový kolektivně debilní zážitek tady v Duchcově. Au, baba. A teď tu našu a seš největší objev dnešního konkurzu. Máš před sebou budoucnost a budeš v kurzu. Máš vědecký školy a jsi krásná štopulí. A já bych byl idiot, nerad ti nějakou roli. Sice máš dobrá moc vidle scénáři, že ty jde o tak jistě spíš o výraz tváři. Prostě je to šance a ty budeš školenku, vždycky bude dělat problém sundat pod prsenku. A zase mrvědy! A máš kvalifikaci i artikulaci. A já bych byl vůle dát ti nějakou práci. Byť jen v jedný scéně a jen za pár korun. Že velká herečka zaujme i na malém prostoru. Co na tom, že ta role nemá význam, tak jí hodej. To je pro umělce hvízva a mě je o umění. A o hrubej obrato, tak presuj talent, holka, ukaž i pobrám. Tak hele, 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 remela. Dej divákom vy to, co chce, nebo bude mela. A když to nejde hlavou, tak zauj by tě. Někdo je televizní hvězda a někdo jenom tela. No, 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 no,